Blížíme se do Švédska a míjíme tady trajekt, který míří na druhou stranu. Takhle blízko jsme to ještě nikdy neviděli. A tady jsou jednotliví členové naší výpravy. Tady je ten nejtlustší, tady je ten nejmenší a tady je ten největší a nejhubenější. A mě vidět nemusíte, mě znáte. Jako ten nejtěžší. Nejtěžší je ten. Ten nejchytřejší je za kamerou teď momentálně. Tak vážení přátelé, opět jsme ve Silfjordu, výprava roku 2024, zase natáčíme video krásný. Tentokrát jsme dostali velikou loď se silným motorem, Vlastník se zase ujal kormidlování a dostali jsme instrukce, že tady plno ryb všude. Takže za chviličku nahodíme a už se těšíme na první kelery. Dokonce máme slíbeno, že jsou tady snad i najetý makrely, takže by snad mohli být makrely. Takže nám všichni držte palce, ať něco hezkýho chytneme. Je krásný počasí, ale má se zhoršit, tak využijeme dnešní den jako první příjezdový hned k lovu. Aby jsme pokud možno už dostali nějakou šupinu do lodi. Takže jdeme na to, ahoj. Takže máme zde první den lovu. Jsme na vodě první hodinu teprve a už má Jiří na prutě pravděpodobně prvního kellera na trolling, na pilker, pardon. A už se těšíme, až se dostane na hladinu, aby jsme viděli, co to je. Vypadá to, že to nějaký úplně obraz asi nebude. Už je nahoře, už to táhneš úplně. Je ten malinký klidírek. V klidu. Možná, že ho zvedneš, viď? Tak malý kelírek, a to takhle jenom to chytnu, bude exekuce, takže to už budeme musím, a benda, ty vole, začínej brát, ale pozor, netahej to tak blázen, v klidu. A Jiřík si klidně může nahodit na druhou stranu. Vypadá, že jsme trefili hejno menších kellerů, což nevadí, protože ty jsou chutnější menší kelleři. A hezky ti to vzal Vendo, hezky, to byl hezký záběr. Mě tam taky tukalo, jo, hoď si to. Když tak ho odhoď trošku dál, ať to tam nemotáš Vendovi. Odhoď si to trošku dál, když tady hejno možná víš, že bude šance další. Dobrá. Je to dobrý, no, pěkný. Paráda, Vendo, perfektní. Nespěchej, jo, v klidu, máme čas. Máš to pod kontrolou. Ty tam to vidíš, že? Tak mi říkej. Tak to mám radost. Dostali jsme instrukce, že ryby jsou najetý ve Silfjordu. Takže vypadá to, že je to pravda, protože docela brzo nám zabrali první dva kelleři. Sice to nejsou žádný obři, ale to nevadí. Ještě nevíš, třeba tady ten bude velký. Já myslím, že není velký, ten by jinak řádil, ale to nevadí. Pro děti malý, pro nás velký. My jsme spokojení. Při tom přitahování dávejte pozor, aby se nestalo to jak Jiříkovi, že to natáhne teď až ke špičce, jo? Dáme na to pozor. Já jsem to nechtěl zvedat. Musíte to mít trošku pod kontrolou, jo? Nebudeme ve stresu, úplně v klidu. Já jsem to nechtěl moc zvedat, tak jsem měl upozornil, aby to... Aha. A Jirka má taky, no tak to je paráda. No, tak to je... tak to jsem si takhle představoval. A pozor, Jiříkovi to hezky odvít, mohu být možná trošku střední velikosti i. Jsme fakt trefili teda... Hej no. Za chvíli tam bude ten slabý hlasek. No to neblbni, tak to nepouští tolik zase. Tak mám to utáhnout. No přidržuj si to prstama. Jenom tu cívku si přidržuj. Tu cívku zabržuj. Tak. Klidu, on se uraví, jo? Nesmíš ho pouštět zase úplně do nesmyslu jako do dálky, jo? Pak to taháš 100 metrů daleko.
Takže Venda ještě pořád zdolává a Jirka bojuje. Neopírej si to, zlomí si ten prut. Já se snažím to neopírat. Kdyby si nemohl, tak řekni, ale toho prvního by si mohl zdolat, člověče, pořádně. Vendo, ten tvůj prut je, člověče, perfektní teda. To je fakt akorát prut na loď. To je skvělý. To vytáhnu, on to táhne zpátky. To bude trošku vyčíš, takhle to vytahuje stívky. Ty vado, tak to je panáda. To mám radost. A udělal jsem hezký počasí, úplně se zmírnil vítr. A teď nevím, kam mám koukat dřív s tou kamerou, protože oba dva naši chlapci tahají rybu. Možná ke mně, on už je pro mě blízko strašně. Já to mám. No právě. Říkovi bere, to je jako táhne hodinu. Já si myslím, že bude malinko větší přece jenom, než ten první. Bolí mě ruka. Se bojím, abych to nevytáhl zase moc, abych to nepovolil, a pak jsem mysl. Jede pěkně. Víš to mysl? Pak by to vyjelo moc vysoký. Tak a Venda ho má už u hladiny, ho sice ještě nevidím, na kameře není. A no je to solidní keller. A pozor. Nespadni tam, ty vole. Nespadni tam. Ta svíně, on se možná ukáže nahoře. Je tam nahoře, hele, nahoře. Připrav si ten. Motor. Ale Co se stalo s tím? on asi byl chytý nejenom na kraji. Musíš to brát tou, Teď počkat, že se spolkne. musíš to brát opravdu poctivě tou těmákem. No a nesmí se to Tam zasekávat pořád je, tak no, brzo. on tam pořád je tamhle. Nesmí se zasekávat tak brzo pak. To byl zvenku, vysloveně za ryplák, jako. To na to skočí, totiž, no to bývá, že jsou od boku, no tak ven dohle. Hoď to znova. No schválně, hoď to k němu, jestli by to, ale se blbost, no. Takže takový malérek se nám tady stal, protože ryba byla chycená asi jenom na kraji a bohužel při vytahování spadla z háčku. To se stává. Totiž keller útočí tím způsobem, že vlastně do toho narazí do té ryby. V tomto případě zbytky nebo pilkru. Narazí do toho čumákem a snaží se tu rybu omráčit. No jak vlastně je tam ten háček, tak se někdy většinou se dost často chytne zvenku. Padne ruka už. Jen zaber, maky. Je tady. Zajede pod loď. V klidu, nespěchej. Chce Vlastího chytit za vlasec, za šňůru a chytne ho tím. Tak to je ono, to je přesně ono. A solidní velikost, solidní. Tak jo, takže máme nějaký úlovky a dáme pauzičku. Další video za chvíli. Takže máme tady jedno video pro našeho kamaráda a bratrance Karla, aby viděl, co my jsme dokázali dneska nachytat ve Snillfjordu v Norsku na moři za několik hodin, kolik to bylo hodin, 3 hodiny zhruba, řekněme, kolik jsme nachytali tresek. Jiříku, kolik to bylo tresek? 28. 28 tresek, Karle, krásných, jo, takže podívej se, tohle my jsme dokázali nachytat. To teda my na tom hranáči asi nedokážeme, člověče, a ani na všech chlapech ne. Takže to se nám zadařilo dneska, jsme rádi, protože to se nám nepovede jen tak. Opravdu to byl veliký úspěch dneska, opravdu krásně brali. Hezký počasí, jo, protože zítra má pršet, tak jsme dneska tomu věnovali docela hodně času, aby jsme si nachytali. No a dneska večer to ještě zvrazíme a možná půjdeme s Vlastíkem znova, aby jsme si pak ještě nějakou dobrou rybu pak snědli. Jo. A teďko, protože tady je ještě Vlastík, Venda a Jiří to natáčí, tak jdeme teď to očistit, vykuchat, vyfiletovat a všechno to připravíme. Myslím si, že pak taky dostaneš od nás na ochutnání. A Jiří na závěr ti ještě tady natočí, jak to tady krásně vypadá, takhle po kraji.
Budu to ještě podat Jiří natáčí. Tady vidíš takhle filetárnu. Samozřejmě my to video můžeme poslat ještě i dalším kamarádům, nemusí to být jenom Karlovi, jo. Ale natáčíme to především pro našeho kamaráda Karla Peška, protože spolu chodíme na ryby, tak aby viděl, že na něj taky myslíme, když jsme v tom dalším Norsku. A tady jsme zrovna měli takový štěstí, kdy takhle hezky brali ryby. Teď si nabrousíme nože a jdeme na věc. A půl. Čistý. Můžete mi to asi třeba připravovat, že bych já filetoval, jak jsme to dělali minule. Ja. Tak, takže to nabrousíme. Krásný filetovací nůž, speciální brousek, máme nabroušeno. Takže můžeme jít na věc. Mám tady jednu rybu připravenou, kterou mi tady kluci už očistili od šupin. Takže já si ji teď očistím ještě vodou od šupin. Můžeme ji filetovat. Já vedu, sorry, ty vole. V tom případě já nešťávu. Já jsem tady chtěl natestovat. Bomba! Takže. Protože mumlář nesmysle. Jdeme na to. To se nepamatuju. Tak. Tak co to začínalo? Tady se začínalo vždycky, ha. To se pamatuju. A říznu. Krásně. Zvetní poutle. Ale vem to čistí to trošku ještě u té zvetní poutle, tam je to samá šupina. Prosím tě. Jo, tahujete doma. Ne. No, potom jo. Teď to naříznu. Kdyby byl teda na té straně, bylo by to líp vidět, ale... Tak. Co teď? To je ještě dál, to jsem spíš tady tím nožem, tady nějaký hůř. Ta první dneska ryba podlečí ryby, takže jsem ještě ve formě úplně. Ten filet trošku k něčemu vypadal. Vlastník mi to potom skritizuje a mě fakt mrzelo. Tak. No to tady ten druhý důs teď. No teda jsem se ještě doříznu tady. Musím to pomrout. To otevřel tady takhle. Vidíme ty krásný trestí játra. Známý. A prořídím si to tady takhle pěkně skrz. Pokud zrovna nedaří, protože samozřejmě při prvním filetování zrovna dělat natáčení, tak to není úplně typický. Tak. První filet se blíží svému výsledku. Tak, tady vlastně ještě potom odřízne ty žebra a bude to. Další. Říznu podle páteře. Chčije a chčije. Na ryby se jít nedá, ještě že máme nachytáno. A něco v hrnci taky je. Tak vážení přátelé, máme tady jedno video v Norsku, abyste si nemysleli, že si tady užíváme pořád jenom idylku.
Takovýhle počasí je tady. Takhle to vypadá, když na moři začne trošku pršet. Jsme zase chytili nějakého kellera. Vyrazili jsme na takovýhle počasí, kde jsme si mysleli, podle předpovědí to vypadá, že pršet nebude. Tak jsme chytili aspoň pár kellerů dneska. Takže Jiřík teď tady zase nějakou rybu zrovna. A už ji tady máme. Vytáhni, hele, to je zase štítník. To je ten Polák, člověče. Vytáhni. Počkej, ne, on spadne. On spadne, počkej. Přerušuju.
Máme tady jeden souboj z Norska. Jirka zdolává pravděpodobně tresku. Pečivo, chleba, 4 rohlíky, musek, jedličky, guláš, 4 knedlíky. Krása, to tady ještě letos nebylo. To je na závěr. Hele, a Benda má taky. No tak to je paráda. A pozor, další treska. Další treska. Vypadá to, že jsme narazili na hejno. A to bude obědová záležitost. Dneska jsme se rozhodli, že si dáme k obědu tresku. Tak jsme dlouho nemohli žádnou chytit. Asi právě proto, že jsme se tak rozhodli. Plastík. Nerozmrazil žádný jídlo. Takže pánové, teď nevím, koho mám dřív natáčet. Natáčím vás oba a Vlastíka s gafem. Jak je připravený zapíchnout první rybu. A už je tady, a je to keller krásný, ano. To jsme čekali. Krásný keller. A Vlastíkovi se nedaří. A Vlastíkovi se na podruhé nedaří. A na potřetí už se mu zarazilo. Krásný keller, ano, ano, ano. Výborně. A Venda. Všimněte si, že všichni mají nějaký úkol, jenom já nedělám nic. Opět, jako vždy, nedělá nic. Já dělám to nejdůležitější, Ne. protože až si na to jednou budete chtít zavzpomínat, tak si pustíte tady to video. Obohacené skvělou kulturní vložkou. Na to si zavzpomínáme, je ta ztracená peněženka, protože to je asi to nejhorší, co se tady stalo. To je ještě moc velký obědu. To je moc velkých obědů. To nesmíme k obědu. Když je to moc velký k obědu, tak to bude na mrazáku. A další keller, krása. Narazili jsme na hejno, evidentně. A podobná velikost. No ty vole, on mě to normálně stříká do objektivu. Jestli jsme narazili na hejno, tak chytrý a nepoč tady. Exekuce. Vlastník to všechno vyřídí, vykrví. Ale papričky. A jdeme na další. Ale radši bychom chytli pár makrel. Ale treska bude taky dobrá. Doplní nám mrazák. Tak, co pak chcete říct ještě do videa? Vendo? Do videa nechci. Do videa nechce, takže vypínám video. A pak mi to řekne. Tak ahoj. Tak my jsme se vydali na procházku podél fjordu. Je tady taková těžce přístupná cesta, ale vylezli jsme na takový krásný ostroh a tady je takovýhle pěkný výhled. A je to opravdu jako Slabská přehrada ve větším měřítku. Takhle to vypadá. Jsou tady potom, když se člověk dostane do toho vnitrozemí,
tak jsou tady takový rozeklaný údolí. Jsme tady chtěli ještě kousek popojít, ale už to ani nejde, protože to jsou takový srázy, už je to nebezpečný, že bychom tam někde zahučili. Tamhle je Jiřík. Je tady plno borůvek a plno takových červených plodů, kterými ale nevíme, co jsou přesně. Jo, určitě to nejsou ani klikvy, ani brusinky, tak to radši nejíme, ale je tady toho opravdu teda plno, plně červeno. Krásná příroda, taková zvláštní krajina pro nás. Hodně hustý les, tady jsou takový zetlelý starý stromy, plno vlhkosti, kapradí, mechy. A takhle uzavírám kruh svýho natáčení. Zase se vracím k fjordu. Krásný výhled. Tam dokonce vidím nějaký lodě. Rybáři se vydali na moře i v tom větru. Vypadá to, že ty vlny nejsou nějak velký, tak možná ještě budeme taky. Je poslední den dneska. Zítra v noci odjíždíme. Máme tady ještě poslední den i zítra, ale to už nebudeme moc zamražovat ryby, poněvadž by nestačily zmrznout. Tak ahoj.